Když v Německu hledáte práci, důležité mít na to správně udělaný životopis a k tomu správně napsaný motivační dopis. Obzvlášť, jestli hledáte práci v nějakých kancelářích nebo na univerzitách a tak dále. Je to moc důležité. Na výrobu trochu probíhá to někdy jednoduše, záleží taky od firmy, ale velké firmy samozřejmě chtěli bych taky vědět normálně a správně připravené životopisy, protože v Německu jsou na to normy a důležité vědět, jak to všechno musí vypadat. Protože už často ty programy na firmách můžou váš životopis odmítnout hned a on ani nedostane k rekruteru do ruky. Protože prostě to neodpovídá těm normám, které tady jsou. Takže pro vás je to důležité si připravit správně všechny doklady. A když potřebujete pomoc, já vám s tím můžu pomoct, nabízím připravování životopisu a motivačních dopisů na různé práce v Německu.